Dopravní tepna v Sokolově, ulice Karla Havlíčka Borovského, patřící Karlovarskému kraji, je silnicí třetí třídy. Její vytížení je však podle města na úrovni druhé a ve špičce dokonce první třídy. Máme informace, že to je vlastně nejvytíženější komunikace v rámci celého ORP Sokolov. To znamená, že denně tady projede až 12,5 tisíce vozidel. A my jsme v červnu dostali návrh od Karlovarského kraje, návrh smlouvy budoucí darovací s tím, že Karlovarský kraj se částečně zavázal, že by komunikaci opravil, ovšem ne v celé délce, a s tím, že by samozřejmě požadoval, abychom si tuto komunikaci my následně převzali. Město za stávajících podmínek ale s převodem nesouhlasí z řady důvodů. Za prvé, co se týče opravy, tak kraj negarantuje, že opravil celou délku té komunikace, což je vlastně od křižovatky u městského úřadu až po odbočku na Těšovice, která je nahoře na sídlišti Michal. Jak jsem řekl, komunikace je nejvytíženější, patří Karlovarskému kraji, pro nás by to samozřejmě obnášelo i například otázku zimní údržby, takže jak rada, tak zastupitelstvo samozřejmě tuto záležitost zatím neschválilo. Další významnou okolností je i to, že Karlovarský kraj si může na opravy svých komunikací žádat ze Státního fondu dopravní infrastruktury, což města můžou ale ve velmi omezené míře a většinou se pouze jedná o záležitost třeba chodníků. Zásadním faktem je i, že tady projíždí vozidla integrovaného záchranného systému z hlediska zejména třeba zdravotnická záchranná služba, tak určitě pošleme na Karlovarský kraj prosbu o to, aby se ta komunikace zařadila aspoň částečně do nějakých oprav, zejména třeba v té části, kde je vlastně náměstí a kde je ta hlavní křižovatka K.H. Borovského. Město Sokolov je připraveno na komunikaci opravit chodníky, veřejné osvětlení a zřídit nový přechod pro chodce v místě bývalé vojenské správy. Upravit by se mělo také parkování v celém úseku. Dále je nutné opravit vodovodní řad a kanalizační síť.